Dobrý den, je tu pravidelný týdeník televize Drak z Trutnova. Vítejte u jeho sledování. Trutnovský fotograf Ctibor Košťál a občanské sdružení Stachelberg. Co mají společného? V pondělí v podvečer obdrželi ocenění od městského úřadu, kulturní cenu města. V Trutnově už je tak celkem 25 držitelů tohoto titulu. O tom, kdo každý rok obdrží kulturní cenu města, rozhoduje odborná komise. Zastupitelé obvykle její rozhodnutí respektují a schválí. Letos si pro ocenění přišel fotograf Ctibor Košťál a zástupci občanského sdružení Stachelberg. 59letý fotograf cenu získal za významný a dlouhodobý přínos trutnovské kulturní scéně. Je přitom už pátým fotografem, který cenu obdržel. Já jsem nesmírně šťastný, že k tomuto aktu slavnostnímu došlo v souvislosti s mojí osobou. Nesmírně si toho vážím a cením. Ctibor Košťál letos v září oslaví 60 let. Ocenění je tedy i velmi příjemným dárkem k významnému výročí. K němu fotograf chystá i několik výstav. Spolek nadšenců z tvrze Stachelberg, kde mimo jiné provozují Muzeum československého opevnění, dostal cenu za výjimečnou dlouhodobou práci v oblasti kulturního dědictví a uchování historických hodnot. My doopravdy pracujeme na Stachelbergu prakticky téměř 30 let a za těch 30 let se nám podařilo z opuštěného opevnění vybudovat muzeum, které je veřejnosti velice známo. Poslední dva roky navštěvuje pevnost přes 20 000 lidí ročně. Otevřeno je 100 dní v roce přes hlavní sezónu. Další návštěvníky láká i nově zrekonstruovaná rozhledna. Tu opravilo město, které se snaží kulturní aktivity podporovat. My podporujeme kulturu buď napřímo některé ty aktivity, nebo pak formou podpory spolků a případně jednotlivé akce. Takže ta škála možností města, vytváření podmínek, tak to je ta naše parketa, případně finanční podpora. A samozřejmě takovéto akce, jako je třeba udělování kulturní ceny, kdy to je vlastně takové vysoké městské vyznamenání za to, že někdo, ať je to spolek nebo jednotlivé z té kultuře, mají dobré výsledky. Trutnov má už 25 držitelů kulturní ceny města. Trutnov má za sebou historicky první půlmaraton. Trať, která vedla převážně po městském asfaltu, zvládl s nejlepším časem Ukrajinec Volodymyr Tymašov. Ženskou kategorii ovládla Aneta Kýrová. Na trati se objevily i VIP týmy. Štafetu běželi novináři, herec, cyklista i boxeři. Kvůli slunečnému počasí se neběželo úplně nejrychleji. Od počátku se v čele pelotonu drželi tři běžci. Asi 3 kilometry před cílem se Tymašov osamostatnil a nedošlo ani na závěrečný finish. Doběhl s 20-vteřinovým náskokem. Trať dlouhou 21,1 kilometru zvládl 35-letý ukrajinský běžec uběhnout za 1 hodinu 15 minut a 27 sekund. Největší hvězdou závodu a lídrem ženské kategorie měla být rodačka Eva Vrabcová-Nývltová. Jenže kvůli nedoléčenému kolenu a snaze co nejlépe se připravit na blížící se olympijské hry v Brazílii, běžela jen 5,25 kilometrů jako součást štafety. Nakonec tedy první příčku v ženské kategorii obsadila Aneta Kýrová s časem 1 hodina 29 minut a 23 sekund. Na trati se objevily také dva VIP týmy. Za mušketýry běželi novináři Libor Kalous a Jan Tuna, jeho dcera Zuzana Tunová a cyklista Jan Hruška. Za draky na trutnovský asfalt vyběhli herec Dalibor Gondík, studentka Barbora Zámečníková a boxeři Karel Kubec a Lukáš Konečný. Úspěšný umělec Joe Mučka opět v Trutnově. V dubnu se konala výstava v hotelu Patria. Tentokrát měli zájemci možnost vyslechnout si přednášku o umění a marketingu. Informace zazněly z úst bratra malíře Marka Mučky. K vidění byla samozřejmě i další výtvarná díla. O umění se vlastně zajímá jenom, řekněme, malinká část lidí. Samozřejmě, že umění je velikánský pojem, takže tam patří i kino a tak dále. A s bráchou jsme se bavili, jakým způsobem bychom mohli ukázat lidem, že investice vlastně do umění jsou taky investice do výjimečných věcí, řekněme takhle. No a můj bratr vymyslel něco takového, že bychom mohli udělat vlastně ve formě nějakého školení pro lidi, kteří už byli, nebo pro hosty, kteří byli na našich vernisážích, aby jsme vlastně ukázali, jakým způsobem vlastně naše firma funguje a jakým způsobem to děláme i v té části marketingu. Z dnešních zpráv je to vše. Mějte se hezky a na viděnou.